Dobrý den, pane Klokoči. Dobrý den, zdravím. Takže je to vaše, prosím. Takže je to moje. Dobrý den. Jmenuji Radim Lokoč a zastupuji tady místňační skupinu Hlučínsko. Zároveň ten můj příspěvek bude vycházet ze zkušeností z práce v základní organizaci Českého svazu ochránců přírody a taky ze zkušeností místostarosty, kterého dělám letos už vlastně 11. rokem. Příklady projektu na výsadbu stromů realizovaných ve spolupráci s obcemi a spolky je téma, které vlastně mě provází posledních 10 nebo 11 let, kdy jsme se začali zabývat starými odrůdami a záchranou starých odrůd, záchranou starých ovocných stromů, vůbec krajinných prvků s ovocnými stromy a jejich obnovou, jejich výsadbou. V prvé řadě ještě, než se dostanu k jednotlivým ukázkám výsadeb, bych chtěl říct zástupcům obcí, zástupcům spolku a jiným lidem, kteří se tímto tématem zabývají, aby nejenom dbali na návrat těch krajinných prvků nebo tvorbu nových výsadeb, ale aby se zabývali i starými stromy, protože staré stromy, to se nerovná stromy, které mají být vykáceny, nebo stromy, které tady nepatří, ale jak si říká, starý strom si nekoupíš, to znamená i péči o tyto stromy, vůbec ponecháním těchto stromů, ať už v obcích nebo mimo obce. No, i třeba vytvářením takových těch pestrých mozaik starých a nových odrůd, myslím si, že i to všechno má význam. To jenom tak na úvod, že nejenom tedy výsadba a péče o nějaké mladé nebo nově vysazené stromy, ale i právě péče o stromy, které už tady jsou několik desítek let. Jak už jsem řekl, zabýváme se starými a krajovými odrůdami v naší základní organizaci Českého svazu ochránců přírody Leverkův ostrov a jsme zařazeni do celorepublikové sítě organizací, které se tímto zabývají a vlastně mapujeme nebo rozvíjíme záchranu těchto odrůd v našem kraji, nejenom na Opavsku a Hlučínsku, kde sídlíme, ale i v jiných částech kraje. Takže tady bych chtěl zase ještě upozornit na to, že je možné se na nás třeba obrátit potom i s doporučením, co sadit, jaké odrůdy, které odrůdy třeba se podařilo najít z těch odrůd, které tady v minulosti byly. Takže i vlastně tímto způsobem se dá celá ta práce s výsadbou, ať už novou nebo obnovou nějaké staré výsadby pojmout, že vlastně si můžete udělat takový, že si vlastně můžete udělat jakoby historický sád nebo jít podle těch odrůd, které se v té dané oblasti pěstovaly v minulosti. To všechno ještě budu postupně zmíním. Tady jenom takový přehled vlastně, z čeho všeho se při tom mapování, při té záchraně těch odrůd vychází. To znamená, že pokud my třeba zpracujeme podklady z nějaké oblasti, tak i pro toho zájemce o tu výsadbu potom tohleto může být nějaké vodítko, co tam před 50, 70, 100 lety rostlo, co z toho se dá ještě sehnat a jakým způsobem lze třeba udělat tu skladbu potom nějaké třeba komunitní výsadby, obecní výsadby, nebo i třeba vlastně zahrady u domu, ať už nového, nebo jako rekonstrukce nějaké staré zahrady. Tak, tady je jenom ukázka nějakých odrůd, že prostě se to, že i ty výsadby potom ve výsledku můžou být velice pestré a nemusí být složené jenom z několika málo odrůd a můžou právě být i do určité míry vzdělávací, anebo můžou mít ten historický přesah, že ukážete těm lidem, co v té dané oblasti dříve rostlo. Často ti pamětníci vzpomínají na kožuchy, na panenské jablíčka, míšenské jablíčka. To všechno se dá dneska ještě sehnat, to všechno dá se říct, že nebo velká část toho je podchycena v té dané oblasti a i třeba máme vytipované nebo nalezené a přenesené tady tyto odrůdy. To znamená, že i takovým způsobem se dá potom pracovat, že se tyto rouby dají použít, dají se tyto stromy nechat potom naroubovat a využít potom přímo i třeba při nějaké obecní nebo komunitní výsadbě. No, tady zase ještě ukázka jenom několika pár odrůd, třeba zrovna nalezených na Opavsku.
Čínsku. A to se bavíme o těch úplně místních, samozřejmě těch starých odrůd jsou desítky. No, jsou to často takové, dá se říct i zvláštní věci, které se dříve třeba používaly jenom na sušení. Jo, vím, že třeba i po odří se našlo taky mnoho takových typů hrušek, jako jsou tady ty ovesninky nebo plaskarky, které se používaly v minulosti na plovidla nebo na sušení. Pojďme se ale podívat přímo k těm výsadbám. Jak už jsem říkal, potýkám se s tím tématem z několika úhlů pohledu. V čem tkví význam, já tedy budu hlavně hovořit o ovocných výsadbách, v čem tkví význam výsadeb ovocných stromů, tak samozřejmě zkrášlení veřejného prostranství, volné krajiny. Je to naprosto typický krajinný prvek. No, když se podíváme na staré fotografie, tak vidíme, že ty ovocné stromy bývaly v malých předzahrádkách, jo, že i na každém zase říct, plácku, na každé zahradě byl minimálně několik, třeba jeden třeba nějaký mohutný strom ve dvoře, ale v těch zahradách byly opravdu desítky stromů. I při tom mapování přicházíme k tomu, že z dnešního pohledu velice nahusto byly některé zahrady osázeny a proto tam byly desítky stromů. Jasně, současná funkce venkova je, dá se říct, hodně posunutá, ale myslím si, že i tak se dá i na těch veřejných prostranstvích s těmi ovocnými stromy pracovat. A když vezmu příklad třeba naší vesnice, kdy na opravdu malých kousích se dá vysadit pár ovocných stromů, nemusí to být vždycky úplně velká výsadba, ale dá se tam dát třeba solitér nebo skupina ovocných stromů a keřů. A hned to veřejné prostranství vypadá líp, než kdyby tam byly tuje, nebo kdyby tam byly nějaké jiné druhy, které na to místo, ať už historicky, nebo esteticky, prostě nepatří. Užitek samozřejmě v současné době už není taková poptávka po ovoci v krajině, myslím na alejích, tak jako dříve, že když fungoval výkup, tak tady kolem Oldřišova bylo snad 500 nebo 700 třešní, které byly všechny otrhané. Ale i tak si myslím, že při současné rostoucí ceně ovoce a při tom, že lidé na zahradě stromy ovocné nemají, tak pořád si myslím, že ta poptávka nějakým způsobem půjde nahoru, nebo aspoň to doufám. Rozmanitost, ať už si vezmeme některé výsadby, které jsme dělali my, nebo když se podívám třeba na některé výsadby i třeba starší, nahané nebo v jiných oblastech, tak na těch veřejných prostranstvích, v zahradách, v alejích se opravdu pěstovalo úplně všechno. Nemusí to být vždycky jenom otázka švestek, které jsou nějak atraktivní, ale i tím, že prostě dá se umístit někde moruše, jo, dá se udělat na tom veřejném prostranství přehlídka odrůd, které se v tom místě našly, zmapovaly. Odřišovský sad, který je součástí parku, součástí zámeckého parku, tak máme tam vysazených 21 jabloní, je to 21 odrůd, jo? Každý ten strom je jiný, takže i tak to může být zajímavé, že ta rozmanitost může být opravdu formou nějaké veřejné výsadby, třeba v tomto případě zrovna v zámeckém parku, ve školní zahradě a tak dále. Vzdělávání, tady si myslím, že to je velice důležitá funkce těch výsadeb. Bohužel to, neříkám, že mnohdy, ale bohužel to v některých případech dopadá jinak, že jsou ty výsadby zanedbané, ale zrovna si myslím, že jak výsadbama v krajině, tak výsadbama v obcích můžeme ty lidi docela dobře kultivovat a motivovat i k tomu, aby ty stromy pěstovali ve vlastních zahradách, aby se k tomu vraceli. A pokud ty výsadby budou v pořádku, budou kvalitně, ať už provedené, tak o ty stromy bude kvalitně opečováno, tak si myslím, že můžou být velice dobrým vzorným příkladem právě pro obyvatele těch obcí a měst. Nehledě k tomu, že co se nám osvědčilo v minulosti a spolupracovali jsme, kdybych to tak rychle spočítal, s nějakými 8-10 školami možná, tak výsadby se školami, se školkami si myslím, že mají taky něco do sebe, protože ať už tedy mohou působit na ty děti, byť si nedělám moc velké iluze, že
že vždy to má, vždy to má jasný dopad, ale když třeba ty výsledky probíhají i z jejich rodiči, tak i ty rodiče to může nějakým způsobem motivovat. Při nejmenším si říkám, že když ty děcka ty stromy vysadí, tak mají menší motivaci je potom ničit. Ale k tomu se ještě dostaneme nějakým příkladům. Zase budu vycházet z vlastní zkušenosti s financováním těchto akcí. Když jsem se do toho programu díval, tak jsem věděl, že tam předchozí řečníci mluvili právě o různých programech, tak o PŽP samozřejmě zase vztahu na ty ovocné stromy, tak tam se to dá využít velice dobře. Myslím si, že v Intravilánu to je 4-4-4-1 a ve volné krajině teď nevím, jo, to je číslo toho programu. Národní programy ze Státního fondu životního prostředí, tam jsme chystali a realizovali nebo budeme realizovat, sázíme budoucnost a ještě jeden, ty nevím, jestli to byla výzva číslo 6 nebo 9, to se teďka si to přesně nevybavuju, ale to byly dotace, které byly docela jednoduše zpracovatelné. U těch projektů se člověk zase až tak úplně zase říct, že nezapotí, protože v případě těch ovocných stromů, tak tam, pokud je to alej, tak je to docela jednoduché, že jo, rozestupy, odrůdová skladba ve všem vás navádí standardy, které jsou dle mého názoru velice dobře zpracované a tím, že vlastně jsou tam jak kdyby předepsané, nebo zase říct, že já to beru tak, že to je povinné, tím, že to opravdu člověka navádí, tak aby ta kvalita ty výsledby byla za prvé vysoká a za druhé, aby i ta trvanlivost, odolnost té výsledby byla odpovídající tomu prostředí. Takže si myslím, že pokud člověk má alespoň trochu zkušenost se sázením stromu, tak je schopný si nachystat do těchto typů dotací, no do těch, které tam jsou potom dál zmíněné, tak je schopen si nachystat velice jednoduše ten projekt. Jo, máme s tím dobrou zkušenost, že se to chystalo dobře. Program Péče o krajinu, POPFK, podpora obnovy funkcí krajiny, jestli se nepletu, je ta zkratka, tak do něj jsme taky chystali v minulosti. Genofondový sad ve Vřesině, o nějakých 71 stromech, aleje jsme realizovali přes tento program POP, FK, nevím, jestli ještě letos bude vypsané, ale myslím si, že ano. A potom přes program Péče o krajinu taky jsme realizovali několik výsadeb, ať už to byla linie ovocných stromů v Něvošicích v loňském a předloňském roce, kdy jsme sadili dohromady nějakých 120 ovocných stromů, obnova vlastně bývalé cesty, ze které dneska vznikla mez a na ní si vysadili ovocné stromy v krajině. Plus výsadba keřů taky šla realizovat tady přes tyto programy. No potom pro Český svaz ochránců přírody, to je tak ochrana biodiverzity, tak to je taková už trochu speciálnější záležitost z mého pohledu. Tam jde o genofondové sady, to znamená o nebo sady, ale a tak dále, ale to jsou výsadby, kde jde vysloveně o záchranu odrůd. My máme vytvořených 7 genofondových sadů na Hlučínsku, Opavsku, Krnovsku a Bruntálsku. Je v nich v současné době nějakých 450 stromů a realizovali jsme je z různých zdrojů a díky tady tomuto programu ochrana biodiverzity můžeme ať už dosazovat do těchto sadů, tak se o ně každoročně starat, no, protože i ta péče samozřejmě je velice důležitá. No a další zdroje financování, jsem přeskočil nadace partnerství, nadace VIA, Strom života, nevím jak dnes, ale v minulosti dávali 20 000 korun, za to jsme vysadili v Podřišově školní sad, který jsme společně zahradkáři, škola a další zájemci realizovali. Takže dá se i z takovýchhle malých peněz, nadace partnerství, nadace VIA, nadace ČES, jestli se nepletu, taky šla, nadace OKD, taky v minulosti. Nemám teď přehled, jak v současnosti fungují všechny tady ty nadace, ale nadace VIA jsme taky sadili v Závadě třeba. Nejsou to zase třeba úplně velké
dotace, ale v případě, že se sadí komunitně, že se ty alespoň koupí tedy stromy, koupí se materiál, kůry, takže z toho se to dá pěkně zafinancovat nebo kofinancovat. No a samozřejmě soukromé a veřejné zdroje, obrací se na nás tedy nejenom obce, kterým sadíme nebo pomáháme s výsadbou, nebo realizujeme u nich potom i tu naslednou péči v průběhu několika let, ale mnohem častěji se ozývají i soukromí vlastníci různých starých zahrad nebo lidé, kteří si chtějí založit sad, takže i z tohoto směru v poslední době přichází docela pěkná poptávka. Tady já si dovolím jenom krátce upozornit, máte 8 minut, děkuji. Jo, to je fajn. Takže, teďka už budu rychlý. Děkuji. Tady jenom proletíme nějaké fotografie, stromy našich předků, sad na Nivce v Závadě. Dá se říct, když to řeknu lidově, plonkovní pozemek mezi zastavbou a novým hřbitovem, kde zbytek pole prostě byl špatně přístupný, starosta se rozhodl, že tam udělá nějaký parčík. Domluvili jsme se, že to bude formou sadu společně s lidma. Mají tam školku, nemají tam školu, ale rodiče se školkovými dětma si vysadili každá rodina strom. A když se podíváte na té straně, tam je vlastně štítek s názvem toho stromu, té odrůdy, která tam je, takže no, to i takový přesah, že jsme tam zaprvé dali opravdu mix mnoha druhů i odrůd stromu, takže i pro ty lidi to bylo zajímavé. A dneska už ten sad plodí, toto je rok 2012, tuším. Dneska ten sad plodí a ti lidé tam chodí nejenom sbírat plody, ale chodí tam i opéka, schází se tam, je tam dětské hřiště u toho. Takže zase využitý prostě pozemek, který by zůstal ležet ladem. Jedna z komunitních výsadeb, kterou jsme realizovali, tak byla ale jeřábu v Ostružné, jo, přehlídka, protože moravský sladkoplodý jeřáb pochází právě z této vesnice, tak ať už tato odruda, tak další druhý jeřábu si tam na ukázku sadili. Tady je ukázka rekonstrukce jedné staré zahrady, vidíte, že jsme ponechali staré stromy a sadíme nové mezi ně. Tam, kde strom potom uschne, tak buď se ponechá torzo pro hmyz a pro ptáky, anebo se nahradí novým. Dá se to dělat všechno takhle postupně. Genofondové sady, už jsem o ní hovořil, tady je ukázka genofondového sadu ve Vřesině. Tady chci jenom ještě upozornit na jednu věc, která tady je moc pěkně vidět. Ty pruhy, takové ty bílé pruhy, tak to jsou kopretiny a další květena. Společně s Adriánem Černíkem z té naší organizace Českého svazu ochranců přírody se snažíme, aby právě v těch genofondových sadech jsme nejenom zachraňovali odrůdy, ale abychom tam taky zvýšili biodiverzitu, a proto v takovýchto pásech nebo v různých jiných tvarech tam se snažíme obnovit nebo vytvořit květnaté louky. No. Bohužel tady ještě nemáme regionální směs, takže jsme odkazani na to, co se dá koupit, ale tak aby jsme se co nejvíce tomu přiblížili. Snažíme se tedy z toho pošlu 7 sadů, myslím, že ve 4 nebo 5 těch sadech tady tyhle louky máme už vysadé. Genofondový sad, takový menší, 28 stromů jenom v Lhotě u Háje ve Slezsku. Je to vlastně u mlýna, kde v současné době je to funguje jako rekreační areál, takže je to součástí naučné stezky, jsou tam cedulky u těch stromů. Je to vlastně zase bývalý starý sad, který je takhle obnovený, zůstaly v něm asi 4 nebo 5 stromů. Tady jenom chci upozornit na jednu věc. Ve dvou sadech máme takovéhle cedulky, aby to bylo naučné, a máme tam i popisy těch odrůd, ale stává se nám tady v těchto sadech, že nám tam chodí někdo na rouby. A pokud ten strom, pokud se u toho stromu zapěstovává koruna, tak se může stát, jako tady zrovna v té Lhotě a v Brazové, že nám někdo velice nešetrně seřeže korunu jenom kvůli těmto roubům. No, takže to je třeba jako negativní zkušenost, že určitě v současné době bych prvních minimálně 8 nebo 7 letech nedával žádné cedulky k těm stromům, tak aby nedocházelo k jejich poškozování. Školní sad v Oldřišově vysazený v roce 2012. To je, myslím, loňská nebo předloňská fotka. Ty stromy udělali docela velký pokrok během loňského roku, kdy konečně tedy bylo více vláhy v současnosti a ty stromy už jsou v plodnosti. Tady vidíte, že ještě nejsou
vystříhané ty podnože podrůstající. A tím se dostávám k tomu, že vlastně není to jenom o té výsadbě, ale je to jako s dítětem, které když se narodí, tak je teprve na začátku svého života a potřebuje výchovu, potřebuje péči. Na to se často u těch výsadeb zapomíná a někteří starostové, kteří před 6, 7, 8 lety, někdy i 12 lety sadili, se na nás teďka obrací, aby jsme něco s těma stromama udělali, že mají korunu až k zemi a že jim to lámou projíždějící traktory a že pod tíhou ovoce dochází k zlámání mnoha větví. Jo. Takže to na tohle to nezapomínat a je to opravdu velmi důležité. V loňském a letošním roce je větší úhrn srážek, takže ten problém tady snad teďka nebude, ale v předloňském roce nebo ty 3 roky, co byly předtím, tak docházelo docela dost úhynům vysazených stromů, takže i právě třeba ta zálivka byla tehdy tak minimálně 3x během toho roku nutná. Tady ještě ukázka toho dalšího genofondového sadu, tady je ukázka z výsadby. My i ty genofondové sady řešíme často tak, že sadíme s těma lidma z toho území. Tady je třeba hodka u Litultovic, kde ve spolupráci právě s místními jsme obnovili třešňový sád, který tam už úplně dožíval a dneska tam máme přinesených nějakých 25-30 odrůd třešní. Myslím si, že to je asi největší sbírka třešní ve Slezsku, v tom českém Slezsku jako takhle na jednom místě. No. Když nám to začíná plodit, budeme chtít pokračovat v další části obnovy toho sadu. No, tady ještě ukázka, nebo zmínka té následné péči. Kdybych to velice rychle zhrnul. Předjarní řez, 5 až 8 let určitě bude třeba tam dělat. Jo. Stává se, že se musíte k tomu stromu vracet, že se tam něco během toho řezu nepovedlo, něco se zlomilo, takže počítat s tím, že minimálně těch 5 let, ale i více let prostě bude nutné u těch stromů dělat výchovné řezy a v následujících letech dle potřeby průklesty, případně potom nějaká zmlazení. Často u těch nových výsadeb je důležité chodit ještě někdy v červnu, v létě na obhlídky právě kvůli podrůstajícím podnožím, kvůli vlkům, které se tvoří na kmenech, které se tvoří v koruně. Takže toto je důležité řešit. Za větrného počasí se stává, že se lámou kůly. Zase je důležité nasledovat tady v tomto ten standard, protože není od věci, prostě, že tam je napsáno, že ty kůly mají být minimálně, myslím, 7, protože u takových těch tenkých kůlů u špatných ochran opravdu dochází k vylámání. Následně se tam zlomí i strom. Samozřejmě důležitá je velice kvalitní ochrana proti okusu zvěří. No, takže je nutné tam potom minimálně 2x, 3x do té výsadby jít. Vždycky ještě děláme podzimní kontrolu s tím, že z těch sadek většinou na podzim teda dosazujeme to, co buď bylo zlomeno, nebo nějakým způsobem poškozeno, nebo uschlo. Takže v rámci potom podzimní údržby zase kontrolujeme úvazky, kontrolujeme kůly, jestli nezarůstá páska do stromu. Jo, opravdu to chce minimálně prostě 2x, 3x za ten rok. A plus ještě tedy zálivka v letech, kdy je špatné počasí. No, tady je vidět ten školní sad od Ryšovsky pořezu. Ještě jenom bych doplnil, v těch prvních 5 letech je dobré, zejména tedy v těch extenzivních výsadbách, které jsou mimo obec, kde se neseče tolikrát za rok, tak je dobré třeba obrýt tu mísu kolem toho stromu. Ať už kvůli zalívání, tak i kvůli tomu, ať tam není taková konkurence těch trávin. Tak, tady ještě bylo zmíněno, že to má i vzdělávací význam, to znamená i třeba provádět ty řezy, ty údržby se školou nebo s lidmi, kteří mají o to zájem, udělat si takovou procházku třeba s těmi zájemci a ukázat si, jak o ty stromy pečovat. Protože i to oni potom můžou vnést do těch svých výsadeb, které budou dělat doma nebo třeba i v krajině. Tady jenom ještě to spojení s těmi naučnými stezkami, spojení třeba s nějakými dětskými hřišti, s komunitním nějakým centrem. U škol jsme taky hodně sadili. V Žimrovicích mají výbornou školní zahradu, která je doplněna právě taky o takový malý ovocný sad. Takže to spojení se dá opravdu udělat, dá se říct, na mnoho, mnoho způsobů. No a ještě jenom k tomu vzdělávání, tady je třeba ještě fotografie z
z kurzů, které jsme prováděli, ať už kde seznámíme ty zájemce s odrůdovou skladbou, kterou lze v našich podmínkách dobře a kvalitně a úspěšně pěstovat, tak i právě potom s tou péčí o ty ovocné stromy, což považuji za alfu a omegu kvalitní výsadby dlouhověké výsadby. No, vytvářeli jsme za tímto účelem i vzdělávací materiály, které ať už přiblíží, co sadit, co lze úspěšně v našich podmínkách pěstovat, ale i jakým způsobem o ty stromy pečovat. Takže tady je třeba ukázka jedna z těch webových stránek ovocnářského vzdělávání na Hlučínsku. Lze si tam stáhnout i takové skripta, které jsme dělali. No a jak lidem ještě přiblížit ovocné stromy, tak samozřejmě tady ještě jenom na připomenutí formu výstav, formu různých ochutnávek, protože pokud ti lidi budou vědět, jak ty plody zpracovat, jaká je možnost, jaká je škála chutí u jednotlivých odrůd, u jednotlivých druhů, tak v té chvíli bude zase mnohem větší zájem o to, ať už stromy pěstovat doma nebo i právě v krajině. Takže bych vůbec nepodceňoval výstavy, které jsou spojené s ochutnávkou potom těch produktů. A teď nemyslím jenom pálenky, teď myslím třeba i různé kompoty, marmelády, džemy a tak dále. Tak, doufám, že jsem to stihl, že jsem vám řekl aspoň něco zajímavého, co třeba vás může inspirovat nebo motivovat v tom, jak si vytvořit u vás nebo obnovit výsadbu ovocných stromů. Děkuji Radimu Lokočovi. Hlavně to ty zajímavé příklady toho, jak vracet ovocné stromy do krajiny a pracovat přitom s místníma lidma. No a já teda doufám, že do konce projektu Life Osmoderma budeme mít i v Poodří pár takových pěkných příkladů výsadeb ovocných stromů. Vy účastníci můžete využít zatím toho času k formulaci dotazů, ať už si je budete psát někde na papírek a v diskuzi se přihlásíte nebo je dáte rovnou do chatu, kde se k ním dostaneme my. A já bych mezi tím poprosila panu Evu Romanov, aby se připravila na prezentaci, a zároveň kolegu Vlastika Karlíka, který bude překládat následující prezentaci. Bude to teď trošku technicky složitější, nicméně doufám, že to zvládneme, protože jsme samozřejmě v tomhle úplně nejlepší. Takže všechno musí klapnout tak, jak má. Takže prosím předchozího řečníka, pana Lokoče, aby si vypl mikrofon, a kolegy Eva Romanov a Vlastimil Karlík, proše zapnout mikrofon, je to vaše. Dzień dobry, witam serdecznie z Polski Północnej. Dobrý den, serdecznie witam ze Severní Polski, ze Severního Polska. Dziękuję za zaproszenie na to seminarium i tym bardziej się cieszę, że te wszystkie tematy, którym się przysłuchiwałam, są bardzo bliskie temu, co robimy, łącznie z ochroną i restytucją starych sadów. Děkuji za pozvání na tento seminář a mám velikou radost z toho, jak jsem zatím poslouchala. Vidím, že aktivity na české straně jsou velmi blízké tomu, co děláme my v Polsku, včetně tedy záchrany starých odrůd ovocných stromů. Została już wspomniana Fundacja Ekorozwoju, organizacja z Wrocławia. My jesteśmy jako Stowarzyszenie Ekoinicjatywa partnerem odpowiedzialnym za działania na północy Polski w projekcie LIFE. Już była zmieniona Narodowa Ekorozwoju z Wrocławi. Nasza organizacja Ekoinicjatywa z niej współpracuje na území Severního Polska. I widzicie na ekranie taki logotyp, trochę mandala z alejami i z pachnicą dębową. To dobrze charakteryzuje nasz region. A w lewo widzicie takowe logo, trochę w stylu mandali, gdzie są aleje a jest tam zobrazeny taki pachnik niedy,
což symbolizuje vlastně naši činnost. Jest dużo alej z sędziwymi drzewami, w których występuje właśnie pachnica dębowa, ale jest także dużo luk po byłych alejach, po wyciętych alejach. Na tom logu je vidět hodně starých stromů, alejí, kterých právě páchní nejvíc se vyskytuje, ale je tam vidět i spoustu mezer po alejích, které byly vykáceny. I królową alej w moim regionie jest lipa. Královnou alejí v mém regionu je lipa. Ale są także aleje zbudowane z innych gatunków, jesionowe, klonowe, majestatyczne, dębowe. Ale są i aleje złożone z innych druhů, jasanowe, jaworowe, majestatne, dubowe. I także coraz rzadsze, ale jeszcze zostały w krajobrazie pojedyncze aleje drzew owocowych, jak ta na zdjęciu, aleja jabłoni, grochówek. Ale zůstaly ještě některé staré aleje ovocných stromů, jako například ta na snímku, to je jabloňová alej. I niestety, te drzewa są bardzo staré i w niektórych przypadkach faktycznie zagrażają bezpieczeństwu. Tyto aleje jsou bohužel velmi staré a v některých případech skutečně ohrožují bezpečnost. V wielu przypadkach są po prostu źle pielęgnowane i przez to niszczone. W mnoha przypadkach są však przede wszystkim špatně ošetřované a proto są kárceny. I od wielu lat w Polsce trwa dyskusja, czy drzewa są ważniejsze niż ludzie, czy robale, które mieszkają w tych drzewach są ważniejsze niż ludzie. Mnóstwo emocji w tym wszystkim jest, bo przecież chodzi o bezpieczeństwo na drogach. V posledních letech se vedou vášnivé diskuze o tom, jestli jsou například stromy důležitější než lidé, nebo hmyz, který žije ve stromech, důležitější než lidé. Je v tom hodně emocí, protože konec konců jde i o bezpečnost lidí. I taká diskusia podszyta emocjami i antagonizująca strony nie prowadzi do żadnych dobrych rozwiązań, tak jak tutaj tylko pokazuje przykłady kilku artykułów z gazety. Taková diskuze, kde jsou uměle vzbuzovány emoce a rozděluje se společnost, většinou nevedou k žádnému rozumnému závěru. Na obrázku vidíte jenom příklady některých takových emotivních článků. Dla nás bylo to jasné, že třeba vážné vyzvania, problémy rozwiązywać innymi metodami, a nie antagonizmami. A nám bylo jasné, že vážné problémy je třeba řešit jiným způsobem, nikoliv rozdělováním, ale hledáním opravdových řešení. I v Polsce takým fundamentálním problémem to je vlastně nevědza i nevědza o dřevách ze strany samorządów, decydentów, ale także zwykłych mieszkańców. Takovým hlavním problémem v Polsku je malá úroveň povědomí o a znalost stromů, jak ze strany místních samospráv, tak ale i ze strany běžných obyvatel. I takže poważnym problémem jsou luky prawne. A dalším důležitým problémem jsou mezery v zákonech. Dlatego v projekcie LIFE, který obecně končíme wraz s Fundacją Ekorozwoju, opracowaliśmy standardy v čtyřech obszarach. Proto jsme spolu s Nadací Ekorozwoje v projektu LIFE Plus, který právě dokončujeme, zpracovali čtyři normy pro čtyři různá témata. Je to zarządzanie drzewami przydrożnymi. Je to péče o stromy podél cest. Drzewa na placu budowy, tak aby je chronić. Stromy na staveništi, czyli ochrana stromu během staveb. To jest temat bardzo ważny i niestety
w większości inwestycji, tak jakbyśmy trochę nie odrobili lekcji ze szkoły podstawowej, bo zapominamy o tym, że drzewa mają korzenie, a że liście potrzebne są drzewom do tego, aby drzewo po prostu jadło. Je to důležité téma, protože při většině investic se toto nerespektuje, jako kdybychom zapomněli na to, co jsme se učili v základní škole, a sice, že stromy mají kořeny a že stromy potřebují listí, aby se mohly živit. Kolejný standard to diagnostika dřev. Další norma to je diagnostika stromu. Czyli badanie drzew, ocena tego, czy drzewo jest bezpieczne w otoczeniu drzewa, czy jest bezpiecznie, bo u nas bardzo często są takie dyskusje niepoparte faktami, a wyobrażeniami tylko naszymi o tym, jak to drzewo może zareagować. Ta další norma se zabývá vlastně posouzením stavu stromu, zejména z hlediska bezpečnosti, protože u nás se často vedou diskuze, které nemají základ v poznání skutečnosti. I kolejny standard to pielęgnacja i przycinka drzew. To też jest kolejne zagadnienie, które po prostu w Polsce jest nieuregulowane. A poslední norma to je péče o stromy a ořezy stromů, což je další téma, které je v Polsku poněkud zanedbané. Więc ogromnym wyzwaniem jest edukacja i mobilizowanie ludzi do działań na rzecz drzew. Čili velkou výzvou je vzdělávání lidí a jejich zaangažování do ochrany stromů. I poza tymi aspektami prawnymi, nad którymi pracujemy, mobilizujemy ludzi właśnie do tych działań i uruchomiliśmy cykl szkoleń, który nazywa się Drzewa jako narzędzie animacji społecznej. Czyli to jest przesnie to, czemu się kromie tych prawnych otázek wienujemy. Začali jsme takový program, cyklus školení s názvem Stromy jako nástroj oživení společnosti. Zapraszamy do tych szkoleń liderów, różnych aktywistów, czy po prostu ludzi, którym nie jest obojętny los drzew, i dajemy im dużą dawkę wiedzy o drzewach, ale także zachęcamy do tego, żeby brali trochę sprawy drzew, brali w swoje ręce. Czyli jednak przedawamy im jakieś znalosti, co najwięcej znalosti o stromach, ale zároveň je pozbuzujemy k tomu, aby určitým způsobem vzali péči o stromy za svou, do svých rukou. I oczywiście też poza szkoleniami wspieramy lokalne społeczności w ich działaniach, w ich inicjatywach. A kromě szkolení i přímo podporujeme místní komunity při jejich činnosti ve prospěch stromů. Ale bardzo ważne, to co chcę podkreślić, to, że staramy się nie wyręczać tych ludzi, nie robić za nich tych inicjatyw. Mm-hmm. Důležité je to, co chci. To, co chci odtrhnout, je zdůraznit, to je to, že se nepokoušíme nahradit činnost těchto lidí. Snažíme se je povzbudit, aby se sami snažili, aby dělali to, co doopravdy chtějí. To jest bardzo ważne, żeby drzewa miały swoich społecznych opiekunów, aby mieszkańcy rozumieli, dlaczego drzewa są sadzone, żeby rolnicy rozumieli, że dlaczego drzewa są sadzone, to nie będą ich niszczyć przy okazji różnych prac polowych. Jest prostě důležité, aby lidé věděli, proč se stromy sází, aby to věděli zemědělci, čímž je možné předejít tomu, aby ty stromy ničili zemědělci třeba v průběhu zemědělských prací. I
Pokazuję teraz budynek, w którym ma siedzibę moje stowarzyszenie, Ekoinicjatywa, ale nie po to, żeby pochwalić się tym pięknym budynkiem, tylko żeby zwrócić Państwa uwagę na drzewa. Na obrázku vidíte sídlo naší organizace. Ukazuju tu budovu ne proto, aby se pochlubit, ale proto, abych ukázala, jaké stromy kolem rostou. Ještě 10 minut. Okej, dobrze. Te drzewa mają około 110 lat i zostały świadomie wkomponowane w tą przestrzeń. Stromy mají kolem 110 let a byly jaksi promyšleně zasazeny do tohoto prostředí. Vidíme, že ówcześni projektanti pomyśleli o drzewach, zakładając to osiedle, pomyśleli o drzewach jako o elemencie zielonej infrastruktury. Vidíme, že už tehdy projektanti vlastně tohoto sídliště mysleli o stromech jako o součásti zelené infrastruktury, i když tomu tak určitě neříkali. I no, minęło ponad 100 lat, z różnych powodów pojawiły się luki w tych nasadzeniach, więc chcąc namawiać mieszkańców do tego, aby działali na rzecz drzew, zaczęliśmy od siebie. V průběhu stovky let mnoho těch stromů zahynulo z různých důvodů, takže než jsme začali přesvědčovat místní komunity, začali jsme u sebe a dosazovali jsme ty stromy, které tam chyběly. Najtrudniej bylo namluvit vlastně mieszkańców tych z zapłotu, najbliższych sąsiadów, bo trudno być prorokiem we własnym kraju. Nejtěžší bylo přemluvit sousedy, kteří vlastně přímo s námi sousedí, protože nikdo není doma prorokem. Leje znikají a víme o tom, že jsou vážnými korytarzami ekologicznymi dla wielu różnych organizmów. Ale je mizí a víme, že jsou výrazným prvkem stezkou pro migraci organizmů. Sędziwe, dziuplaste drzewa, z nimi związane są setki gatunków. Owadów, ptaków, ssaków. Ze starymi tak stromy se pojí stovky różnych druhů živočichů i rostlin, hmyzu, ptáků, savců a dalších. Tu zaledwie kilka gatunków owadów próchnowisk związanych z dziuplami. Tady je na obrázku jenom několik druhů brouků, kteří se živí troukývějícím dřevem a jsou tady na starých stromech, na dutinách starých stromů závislí. Jednym z ważniejszych gatunków jest pachnica dębowa, która w systemie ochrony przyrody ma bardzo wysoki status i już tu była mowa o pachnicy. Jedním z těch druhů je páchník hnědý, kterou jsme už zmiňovali. Je to druh, který má velmi vysoký stupeň ochrany, jak na národní, tak na evropské úrovni. Pachnica dębowa związana s sędziwymi alejami, s próchniejącymi drzewami, s dziuplami. Čili páchník závisí na starých stromech s dutinami, jako na obrázku. Tu na zdjęciu wśród też gatunków chronionych porostów. Ja tu dostrzegam 5 gatunków chronionych porostów. Na tym snimku prostrzed są widzieć i różne chronione rośliny. Napoczytała sobie ich tady 5. Ale bardzo ważne jest to wszystko, co rozgrywa się w dziupli drzewa. Ale dôleżite jest to, co się odehrawa prawie w tych dutinach. I mówimy o tym, że pachnica jest tak zwanym gatunkiem parasolowym, co oznacza, że jest takim wskaźnikiem bioróżnorodności siedliska, jakim jest stare drzewo. Mówimy o tym, że pachnik jest w polszczynie to deśnikowy druh, w czeskim bychom można rzekli wlajkowy druh. Jest to indikator biodiverzity tohoto mikrostanowiště.
jak występuje pachnica, to z wielkim prawdopodobieństwem te właśnie dziesiątki, nawet setki organizmów mogą być związane z daną aleją. Tam, kde je pachník, tam se mohou vyskytovat desítky organismů, které právě se vyskytují v této aleji. I żeby działać na rzecz drzew, trzeba to rozumieć, te więzi pomiędzy różnymi organizmami i drzewem. A abychom povzbudili ochranu stromu, je důležité i rozumět tomuto vztahu mezi živočichy a rostlinami a stromy. I my w Stowarzyszeniu Ekoinicjatywa doszliśmy do takiego momentu, że nie byliśmy już w stanie interweniować przy wszystkich problematycznych sytuacjach. Zrozumieliśmy to, że sami nie damy rady. My jsme se v určitém okamžiku dostali do bodu, kdy jsme se už nebyli schopni věnovat všem kauzám, všem problémům a pochopili jsme, že sami na to prostě nestačíme. Dlatego postanowiliśmy dzielić się tą wiedzą i mobilizować mieszkańców do tego, żeby sami brali sprawy w swoje ręce. A proto jsme se vlastně rozhodli spolupracovat s místními obyvateli a motivovat je k tomu, aby se o stromy začali zajímat a začali o ně pečovat sami. I tu kilka zdjęć z różnych szkoleń. Tady je několik snímků z různých školení. Ale najciekawsze jest to, co po tych szkoleniach się dzieje i to też zdjęcia ze szkolenia, co się dzieje i co robią właśnie ci ludzie po naszych szkoleniach. Tady mamy jeszcze nějaké další obrázky, ale najdůležitější je to, co se děje po těchto lekcjach, co dělají vlastně místní obyvatele. I to są działania bardzo duże, ale także niewielkie, ale w ogromny sposób zmieniające myślenie mieszkańców wsi o drzewach w ich miejscowościach. Mogą to być i czynności, które się zdają małe, niewyznamne, ale wyraźnie mieni myślenie obywatel o stromach w ich oblasti. Tu na zdjęciu jest mieszkanka wsi Jeleń wraz z sołtysem. Mhm. Na obrázku je obyvatelka vesnice Jeleň společně, dá se říct se starostou, nebudu vysvětlovat polský administrativní systém, ale Soltis je, češtině bychom mohli říct něco jako šafář, čili je to starosta, který nemá takové pravomoci jako vůjt, který je jakoby takový tím naším typickým starostem. Mieszkańcy tej wsi chtěli wyciąć całą aleję, ponieważ było kilka drzew w bardzo złym stanie, tak jak to na zdjęciu. Obywatele tejto vesnice chcieli pokácet několik starých stromů, které byly ve špatném stavu, jako to, které je na obrázku. Ale w skrócie mówiąc, po dyskusjach, po rozmowach, po szkoleniach okazało się, że ta sytuacja dotyczy zaledwie kilku drzew, a nie całej alei i wycięto te kilka drzew zagrażających bezpieczeństwu. Ale po diskusích a školeních byla uzavřena dohoda, že v podstatě není třeba vykácet celou alej, ale jenom několik stromů, které byly skutečně pokáceny. A v místě těch vycentých dřev po prostu dosadzono nové. A v místě, kde tyto stromy byly vykáceny, tak byly vysazeny nové. I sukcesem jest to, że te drzewa rosną, jak na tym zdjęciu. A wysadba była uspieszna, jak widzicie na obrazku, stromy rosną. Wydaje się, że to nie jest duży sukces, ale jednak ci ludzie o te drzewa dbają. I kiedy była u nas w ubiegłym roku i w poprzednich latach ogromna susza, to podlewano te drzewa. To jest wielka zmiana świadomości, że ludzie angażują się jednak na rzecz tych drzew. Nemusí to vypadat nějak ohromující, jako nějaký ohromující úspěch, ale faktem je, že se místní obyvatelé opravdu o ty stromy starají. Když bylo v minulých letech sucho, chodili ho sami zalévat. Je
to určitý znak toho, že se opravdu výrazně změní jejich způsob myšlení. To ještě jedno. I władze nie zawsze są przychylne drzewom. Ja zrozumiałam to po z rozmów z jednym wójtem. Samosprávy nejsou vždycky příliš ochotné stromy chránit. Pochopila jsem, proč po rozmluvě s jedním starostou. Urzędnicy i włodarze budują sobie wyobrażenie o drzewach na podstawie wniosków, które wpływają, wniosków pisanych przez mieszkańców, które wpływają do urzędu, a są to najczęściej wnioski o wycinkę drzewa. Úředníci často vnímají stromy na základě toho, jaký druh podání žádostí jim posílají občané, a ve většině případů jsou to především žádosti o pokácení. I často v těch vnioskách drzewa przeszkadzają, bo mają liście, drzewa trzeba usunąć według mieszkańców, bo ma jedną suchą gałąź. I generalnie włodarze mogą budować sobie taki wizerunek mieszkańców, że mieszkańcy po prostu nie lubią drzew. Często się opakuje rzeczy, jako że stromy trzeba pokazać, protože obywateli przekażej listí, przekażej spadane listí, nebo, že jeho, nebo protože je uschlá jedna větev. A na základě toho si samosprávy vytvářejí obraz, že stromy to je něco, co možná v podstatě překáží. Řádko měškanci těšou se dřevami, potrafují je docenit i dlatego začaliśmy zachęcać mieszkańców do tego, żeby wykorzystywali drzewa w różnych swoich działaniach kulturalnych, edukacyjnych, żeby po prostu tymi drzewami się cieszyli. Málo kdy se dokáží lidé radovat ze stromů, užívat si nejrůznější užitky, které jim poskytují. A proto jsme vlastně ty místní komunity povzbuzovali k tomu, aby pořádali různé slavnosti, různé akce, při kterých by se z těch stromů těšili. Už povinniš mi končit. Okej, okay. To bardzo szybko postaram się. Tu na zdjęciu wielka akcja mieszkańców przewiezienia drzewa. Jak widzicie, to drzewo przyjechało do małej społeczności Tirem, a jest to miejsce, gdzie były wielkie nawałnice i ludzie zaczęli bać się drzew, bo te drzewa były przewrócone przez huragany. Więc to zasadzenie tego dęba to było trochę takie odklinanie rzeczywistości. Na obrázcích vidíte, jak do jedné malé vesnice přivezli velkou sazenici dubu. Bylo to po velkých bouřích, při kterých některé stromy padly a lidé se jich začali bát, čili tohle je vlastně taková symbolická akce návratu stromů do vesnice. Mm-hmm. Tu z kolei jedna z větších akcí. Mieszkańcy wsi Ryjewo zasadzili aleję złożoną z ponad 100 czereśni ptasich i zaangażowanie wielu osób. Chyba osób, które przyszły to sadzić, było więcej niż drzew. Je tady jedna z větších akcí, kdy obyvatele Ryjewa zasadili 100 ptačích třešní. Přišlo jich opravdu hodně, bylo snad víc sázejících než stromů. I no, jak widzicie, było bardzo uroczyście, nawet została ta aleja poświęcona i rośnie, może dlatego, nie wiem. A była to opravdu slavnostní událost, ta alej była dokonce poświęcona, možná právě proto dobře roste. Tak na serio mówiąc, po prostu była to dobrze zaplanowana akcja i każde drzewo ma swojego opiekuna i swojego sponsora. Byla to opravdu dobře připravená akce, každý z těch stromů má svého patrona, někoho, kdo se o něho stará. No, wiele různých działań edukacyjnych, plenerowych. Bo hodně akcí děláme v terénu. Ale także działania kulturalne, jak artystka Cecylia Malik, která każdego dnia wchodziła na drzewo w ten sposób, manifestując
potřeby dřev i tą całą sytuację, która ma miejsce. A, ale i například kulturní akce, existuje umělkyně, performerka Cecilia Malík, která každý den vylezla někde na strom a dělala umělecké fotografie. No i coraz więcej w Polsce zbiórek publicznych pieniędzy na ochronę alej, na nasadzenia drzew. I tutaj jeden z przykładów akcji na Mazurach. Przybywa stale więcej veřejných zbírek na ochranu alejí. Tady je příklad z oblasti Čechy a Mazury. A tu z kolei przykład naszych przyjaciół z obwodu kaliningradzkiego, ponieważ też te działania wspieramy w obwodzie kaliningradzkim i tam niezwykle ludzie, powstała kaliningradzka grupa alejowa i ludzie bez żadnych projektów, bez żadnych większych dotacji, no niezwykle aktywnie się mobilizują. Spolupracujemy i ze sąsiedni kaliningradzką oblastí. Tam vlastně činnost našich přátel měla veliký ohlas. Místní obyvatelé sází aleje bez jakýchkoliv dotací nebo nějaké výraznější finanční podpory. A tu příklad alej kaštanovců, která nemohla být zastąpiona kaštanovcami ze względu na šrotówka, który niszczy, ale zostały zasadzone lipy. A to jest przykład obnowy kasztanowej, ale je, nam nie było możliwe sadzić spadki kasztanowce, protože ty trpí chorobą, także místo toho se tam dosadzali lipy. Też bardzo duże zaangażowanie mieszkańców. Tak jest. Mimo tego, że nie mam, na zdjęciu są same drzewa, to rola ludzi była bardzo duża. Opět s velkou pomocí místních obyvatel, kteří sice nejsou na obrázku, ale pomáhali velmi výrazně. No i pokazując zdjęcie nowych nasadzeń, chcę zakończyć podkreślając, że sadzenie drzew jest bardzo ważne i to jest ten obszar, w którym potrzebna jest współpraca z mieszkańcami, mobilizacja tych mieszkańców do tego, aby nie tylko drzewa sadzili, ale też o nie dbali. A na závěr bych chtěla jenom zdůraznit u obrázku nových výsadeb, že je velmi důležitá spolupráce s místními lidmi nejen při samotném sázení, ale i při následné péči. My obecnie wydajemy poradnik Przyjaciół Drzew, w którym będą opisane te inicjatywy, więcej inicjatyw ograniczał nasz czas, także też prześlę Państwu link, będzie można sobie o tym wszystkim poczytać. Prawie przygotowujemy publikację, która się nazywa Radce Przyjaciół Stromu, kde budou popsány nejenom příklady, které jsem zmínil, ale i mnoho dalších, a pošlu vám odkaz, abyste se mohli na tu publikaci sami podívat. Děkuji. Děkuji. Eva, děkuji bardzo. Děkujeme Evě Romanov za zajímavou prezentaci o tom, co se děje v Polsku, čili nedaleko od nás. A pokud s námi ještě je ona i pan Radim Lokoč, tak prosím, pokud na ně máte přímo nějaké dotazy, abyste se přihlásili co nejdříve, případně alespoň tedy napsali do chatu, kde je budeme moci zodpovědět později. Takže výzva, jsou dotazy? Já tylko, jestli mogę ještě povědět, to mieliśmy stwierdzenie pachnicy dębowej v Jabłoni. Jenom to, na závěr bych jenom doplnila, že jsme měli nález pachníka hnědého dokonce i v Jabloni. Tak to si tady dovolím trošku mimo termín a čas. Eva, proč přisváč informaci o ty dla mě? To dla nás bardzo vážné. Děkuji. Okay. Tak, dotazy nevidím. Měli jste dost času, myslím si, rozmyslet nebo zareagovat, takže oběma posledním prezentujícím velice děkuji ještě jednou. Budeme s nimi určitě v kontaktu a určitě je pozveme i na další podobné aktivity.
A zároveň bych chtěla taky poděkovat Vlastíkovi Karlíkovi za, myslím si, velice dobrý překlad. I zejména pro ty, kteří ho potřebovali. A jestli si můžu dovolit, ano. Pokud si účastníci rozmyslí, že později, že mají nějaký dotaz, tak můžou poslat e-mailem a zprostředkujeme odpověď. Určitě, zprostředkujeme. Tak. No a jinak na samotný závěr bych teda chtěla poděkovat ještě jednou všem účinkujícím, všem, kteří jste tady byli s námi jako účastníci a doufám, že jste se aspoň něco zajímavého dozvěděli, ale hlavně doufám, že teda to je nějaký začátek z našich setkávání na podobná témata. Tím chci navázat na to, že ještě bychom chtěli udělat minimálně 3 taková setkání, doufejme, že už tady naživo, osobně, a že se takhle budeme setkávat okruh lidí, kteří něco pro krajinu dělají, umí to a navzájem si dovedou pomáhat, sdílet dobré zkušenosti. To je asi to nejdůležitější, k čemu by tyto semináře měly směřovat. A jinak vám přeju teda pěkné léto, mějte se hezky, málo technických problémů a spíš hodně relaxu pod stromy. Naschledanou.